s Orbingem rozstřeluje do prvního z možných 7 frameů. No teď už Karen Wilson na červenou uvidí. Podle informací, které by... Seven. Fourteen. Náběh tedy končí. Ale Kajen se... Krásný únik. Nine. 13. Neobvyklé, abychom zelenou viděli na černém bodu, ale opena a nejsme barevné dohrávce, musí se tedy 17. vracet. Tak, barevná je vracena. Všechny body byly obsazeny, to znamená barevné body obsazeny a 21. ten bod co nejblíže v bodu, aniž by se dotýkala koule, která... Jsem ještě zapozoval. Když teď by měl zapracovat rozhodně.
Tak, ještě ne. Rozdíl činí 18 bodů, v takovém případě, pokud by Stuart Bingham teď potopil všechny barevy, my ho nevidíme, nebo nevídáme, proběhne to ještě před začátkem zápasu. Ani tohle. Růžová je framebolem a je v kapse. Když jsem říkal o vedlejším zápase, že Noponcánka má jedničku, Mark Allen hrál 353 tisíce bodů. Thank you.
Kyron Wilson. One. Ten. Fourteen. Tím problémem tady bude přechod ze zelené na hnědou. Stuart už to oblížel. Tak ne. Tak co bylo tohle? Nine. Grafik už počítal s tím, že to bude 2-0. Six. Stuart Bingham, six. Frame, Kyron Wilson. Ale je, růžová byla.
Kyron Wilson. Eight. No. Nine. Sixteen. 37. Bude muset vstoupit i do barevné dohrávky. Bodově mu to stačit nebude. Stačilo. Končil na poslední černé, v posledním možném frameu. Tentokrát se zdá, že válečník 61. To zvládne, ale... Běla se vrací. Seven. Fifteen. Oblení směřovala do zelené kapsy. Pocitu toho, že se proti němu všechno spiklo. Kyron Wilson měl štěstí. Ale ono ne a ne to.
9. Růžová směřuje do kapsy. Stuart Bingham, 9th frame conceded, frame and match.